Před přiložením pily do řezu přidejte vždy plný plyn. Při práci musí být pila co nejblíže k meni a nezapomeňte stát šikmo za pilou, ne přímo proti ní. Pokud se řetěz zastaví v řezu a dojde k sevření lišty, nikdy ji nesmíte uvolňovat s běžícím motorem. Namísto toho musíte vypnout motor a uvolnit kládu, aby se pila dala vytáhnout. S pilou se přemisťujte tak, že ji držíte za přední rukojeť a je zabržděna brzda řetězu nebo je vypnutý motor. Začátečník, neměli byste se pouštět do větších stromů, avšak pokud jste se již naučili s pilou pracovat, je snadné řezat stromy, které mají dvojnásobný průměr oproti délce vodící lišty. Určite směr pádu stromu, vyčistěte prostor okolo stromu a za ním, uchopte pilu za přední rukojeť, přidejte plný plyn a řešte horní a dolní směrové zářezy jako předtím. Takto se provádí hlavní řez. Přiložte pilu k boku kmene a proveďte první zápich špičkou lišty. Nechejte nedořez o šířce minimálně 3 cm. Při řezání se posunujte okolo kmene směrem dozadu. Jakmile se prořežete do více než poloviny kmene, zastavte pilu a zatlučte klín nebo vložte přetlačnou lopatku a dokončete řezání. Pokud je kácení komplikovanější, než ukazuje výše uvedený postup, neměli byste se pokoušet kácet sami. Nechte si pomoci od někoho s více zkušenostmi, pokud je strom, který kácíte, větší, než jste mysleli, nebo pokud se z nějakého důvodu necítíte jisti. Měli byste si také nechat pomoci od zkušené osoby, pokud strom spadne na jiný strom a bude se muset kácet v nakloněné poloze. Kácený strom musí být stále pod dozorem. Stromy poražené v bouři, naklánějící se stromy, strouchnivělé stromy, vyvrácené stromy a stromy poškozené ohněm by měly být vždy ponechány profesionálům. To samé platí, pokud fouká vítr a pokud se poblíž nacházejí stavby, silnice, elektrické vedení či jiné překážky. Je mnohem lepší a bezpečnější se nejdříve zeptat, než udělat zbytečné chyby. Vaše pila určená pro použití v těžkých podmínkách stále potřebuje určitý stupeň údržby, abyste s ní mohli pracovat bezpečně a efektivně. Nyní si ukážeme, jak mít řezací vybavení ve výborném stavu a jak se obecně starat o pilu. Již jsme zmínili, že napnutí řetězu je nutné kontrolovat v pravidelných intervalech. Zvykněte si kontrolovat napnutí a mazání řetězu po každé pracovní směně a po naplnění pily. Pravidelně byste měli čistit vzduchový filtr malým množstvím vlažné vody a čistícího prostředku a také čistit žebrovací válce a pásky brzdy řetězu. Návod naleznete v příručce k použití. Ostrost řetězu je rozhodující pro efektivní řezání. Mít ostrý řetěz je ve skutečnosti důležitější, než mít výkonný motor. K naostření řetězu budete potřebovat vhodný kulatý pilník, plochý pilník a vodítko pro ostření omezovacího zubu. Svěrák nebo zde uvedený držák vodící lišty usnadňuje práci. Pak budete mít obě ruce volné. Napněte řetěz kombinovaným klíčem a nasaďte vodítko. Šipky na vodítku by měly ukazovat ve směru otáčení řetězu. Ostřete jemnými tahy dopředu v úhlu 25 až 30 stupňů, stejný počet pro každý zub. Jak můžete vidět, každý druhý zub je otočen v jednom směru, druhý zub ve druhém směru. Proto je nejjednodušší začít s každým druhým zubem a pak otočit pilu. Pak snižte plochým pilníkem omezovací zuby. Tloušťku třísky u řetězu určuje vzdálenost mezi řezacím zubem a omezovacím zubem. Tato vzdálenost musí být stejná pro všechny řezací zuby řetězu. Nasaďte vodítko, jako je toto, a použijte plochý pilník.
pilujte až k vodítku. Vzhled piliny je známkou stavu naostření řetězu. Piliny od ostrého řetězu jsou hrubší a stejnoměrné, kdežto prachovité piliny jsou známkou tupého řetězu. Pokud nechcete ostřit řetěz sami, můžete se obrátit na svého prodejce Jon Seret. Může poskytnout servis vaší řetězové pile a má všechny náhradní díly a příslušenství, která byste potřebovali. Více informací o práci s vaší řetězovou pilou naleznete v návodu k použití.